Samozřejmě druhým asistentem Jiří Dufek Kůstý, delegátem fotbalového svazu je Miroslav Splenka ze Žadce. Hosté fotbalistů a kouk na kouk na této představě. Kůstem jedna Lilko, je Popelka, je Brom, je Tunický, je Valtery, je Hlaváček, 7 Jirecký, 8 Tomanec, 9 Wagner, 10 Milo, 11 Šejtalej. Trenér mužstva hostí je Roman Brána. Domácí fotbalistů přispěl v Myštěmice na to prostě to sestavě. Číslo 1 Wagner.